Honzo, skoč mi na půdu pro vapku, potřebuji mít auto. Jasně, už jdu. Země Strongholdu, příběh tří bratří. Psal se rok 1179 našeho letopočtu. Psal se rok 1179 našeho letopočtu. Rozlehlá země Strongholdu, která se již 7 let halila do tmavého hávu, byla zmítána válkami a smrtelnými nákazami. Království byla rozdělena na několik území a nikdo nevěděl, kdo je právoplatným králem. Nebylo tak soudce, jež by rozhodl, a tak dále země spěla do temného chaosu. A tak došlo dne, kdy na hranicích země Strongholdu stanuli tři bratři. Oldřich, Štěpán a Jindřich, synové zručného a chytrého kováře, který jim na smrtelné posteli nakázal, aby se vydali k rozcestí osudu, až přijde ten pravý čas, a přivedli světlo a naději zpět do našich osad. A tak jednoho dne dorazili bratři k rozcestí, kde na ně čekal osud, který každému z nich sdělil, jakou cestou se má vydat. Bratři se spolu poté rozloučili, vydali vstříc svým osudům a pokusit se zachránit naši zemi. Nejmladší z bratrů Štěpán neměl před sebou příliš dlouhou cestu. Vydal se do kraje známého jako země čtyř erbů, odpradávna rozdělenou na čtyři malé státy. Úrodný Domén, skalnatý Azazelon, bohatý Rubion a lesnatý Ardeon. Čtyři země a čtyři touhy ovládnout zbývající tři území. A tak mladý Štěpán se vydává vstříc osudu, aby konečně rozhodl toto věčné trýznění a ukončil tak věčné spory. Prostřední ze synů Oldřich, kterého osud vyslal do mrtvých krajin na hranici a na pokraj země Strongholdu, do dávno zapomenutých a odlehlých polí, musel překonat nekonečné nástrahy mrtvé krajiny, přejít přes rozsáhlé planiny a překonat špičaté vrcholky hor, aby se dostal k tajemné tvrzi, která ukrývala pradávné svitky, vzácné relikvie a mnoho dalších velkých tajemství o zemi Strongholdu.
kdo odkryje tajemství dávné legendy, pohlédne Bohu a samé pravdě do očí, tak znělo poselství osudu. A nejstarší syn, Jindřich, odchází na kraj známého světa bojovat za svůj ideál. Rytíř, který se stane hrdinou, když se pevně postaví proti věrolomnosti v křesťanském spojenectví a vede obyvatele Jeruzaléma v chrabrém boji proti Saladinově saracenské armádě. Verbíř zvolává k poslednímu boji lid celé země a stmelí jej na věky. Tak znělo poselství osudu. Tak praví legenda o třech bratrech, o třech hrdinech, kteří následovali svůj osud a bojovali pro záchranu země Strongholdu. Honzo, tak kde vězíš? Kde ten kluk zase vězí?